Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka a vítám vás u unboxingu elektrokola Engvy P275ST. Tohle elektrokolo od Engvy je něco úplně jiného, než jste doposavať viděli. Pojďme na věc. Víte, já mám osobně tak trošičku podezření, že firma Engvy má vlastně jako dvě party nebo dvě části. V té první se vyrábí elektrokola typu Engine Pro, ta levnější, ty skládačky a tak dále. A tahle část tu firmu živí, vytváří ten zisk, generuje ten zisk. A potom je druhá parta v Engvy, jsou to mileniálové, co popí celý den sojový latte, si den hrajou ping-pong místo toho, aby něco dělal, něco jako v Google, jo? A tady ta část firmy vytváří ta super elektrokola, ta drahá, ta kvalitní, nabušená technikou. A to tady dneska mám. Tohle elektrokolo je nesmírně zajímavé designem. Tohle elektrokolo má motor v vlastně ose pedálů, řekněme. Není to tedy motor v zadním kole, ale je to ten středový motor. Má maximální výkon 250 W, jak zákon káže, špička těžko říct, a maximální kroutící moment 70 Nm. Ten motor je od firmy Ananda. Asi jako když se jmenuješ Amanda a na matrice to podělají, že jo? A tady ten vlastně motor, potom samozřejmě přes převodovku, která je 9-stupňová Shimano, pohání zadní kolo. Dále potom tady to elektrokolo má baterii od Samsungu s kapacitou 19,2 Ah a nemá odpružení. A mám pocit, že vzhledem k názvu P275, jsem si tady uklidil, jsem to mohl dát dál tu krabici, že jo, byste to trošku viděli, tak má 27-palcová kola. Co musím ocenit je to, že e-shop Top Koloběžky, který mi toto kolo poskytl, tak posílá kola tady s tím proužkem plastovým, díky čemuž se to dá krásně vynášet do schodu. Já tady koukám kousek izolepy, tak ten fikneme, z druhé strany už izolepa není. Osobně si taktéž myslím, že montáž tohoto kola nebude, kdo ví jak složitá, uvidíme. Jejda, už mě to přešlo. Už mě ta myšlenka přešla. Když vidím to množství bindrů, co tam na mě vykouklo. Ty kráso. Dobrý je, a to cením, že zadní rám je přimontovaný. Přední kolo není přimontovaný a tady bude sedlo. Mimochodem, já mám tohle elektrokolo v barevné kombinaci bílo-oranžová. Krabice. Chrastí. Jdeme rychle dovnitř. Tak, v krabici samotné se nachází pedály, které jsou kovové, nejsou skládací. Dále se zde nachází, to je světýlko na zadek, jo, takový malý světýlko na zadek. Pak je tady pěkná bílá krabička, ve které se nachází, to je nejstylovější zvonek Uno Momento. Si to uvidíte, aspoň nějak. Hrozně pěkný zvoneček. Černozlatý, fakt cool, bohužel jsem šel mimo světlo, takže jste to asi úplně moc dobře neviděli. A dále se v balení nachází 42V 3A nabíječka. Jako 3A hodně cením a řada bindrů. Tak, no a v tuhle chvíli teda to vypadá tak, že budu pomalu vyndávat polystyren. Aha, tak dobře, tak zadní držák nosič teda není přimontovaný, ten je tedy zvlášť, ten budu muset přimontovat. Jak jsem byl bláhový. Tak, tady je nějaký uchyt, to je zadní blatník. Tohle je přibindrovaný, přední kolo co, půjde ven. Tady zkusím ještě. Jo, jinak ano, díváte se na krabici, musím to z ní nějak dostat. To je velký kolo. Jak já to dostanu? Já se musím podívat. Jestli to je nějakým způsobem spojený s tím předním kolem, abych to přední kolo když tak vyndal zvlášť. Což by mi... Jo, je to spojený. Dobrý je, že to jakoby neváží moc. Teď nevím, jestli se to nepletu s jiným kolem, ale mám pocit, že to váží jenom 25 kg, což není úplně jako špatný na takhle velký kolo, si myslím. Tak, přátelé, teď teda vidíte, jak to kolo vypadá po vytažení z krabice. Taktéž vidíte naprosto mastodontní množství obalového materiálu, takže mně jediné, co teď zbývá, je se toho všeho zbavit. Tak mi dejte chvilku. No, musím se přiznat, že to byl jako slušný masakr. Toliko matroše. Každopádně ještě
Čupi to. Hele, zajímavý je, že ta baterka asi jako nejde vyndat. Já myslím, že bude vyndavací. Vidím na ní na klíček a nebo jo, vteřinku, já si sundám klíčky. Jejda, zapomenutý binder. Tak pojď. Jestli půjde vyndat z toho boxu, protože sedačka má rychlost sklápění. A tak by se nabízelo. Aha, tak jo. Jde vyndat. Hele, máme na ní čárový kód. Kapacitu... Je to velká baterka. Líbí se mi ten detail, jak to jako zajede do toho těla. A je to takový jakože schovaný, že to jakože přiznává, že to je elektrokolo. Přiznává, že ta baterka je tam takhle. Ale není to žádným způsobem... Počkej, jak moc tam bylo. Tak. Není to žádným způsobem jako vložně vystrčený ven. No a v tuhle chvíli já to musím celý smontovat. Reálně teda co? Tady to je utažený. Tady musím přimontovat tyčky, pak na to musím hodit rám. Takže teď si dáme asi časosběr a jdem na to. Tak tady už máme fešáka. Přiznám se, dalo mi to trošičku zabrat. Těch dílů je tam jako fakt hromada, co se musela namontovat ten rám. Trošku jsem se pral s řídítkama, kde mi furt jako nebere hlavu, nebo hlava mi nebere ty kabely. Přijde mi, že to je prostě, že by brzda měla být na druhé straně, ale obrázky ukazují ke mně. A pneumatika je taky takhle, že se má točit. Takže tak, to kolo je docela dost velký, samozřejmě. A kromě toho, že jsem se trošičku potrápil při montáži, tak ale musím říct jednu věc. To kolo na mě působí jakože úplně jinak, než běžný čínský elektrokola. Všechno je to hladoučký, je to pospojovaný, žádný viditelný sváry. Je to jako fakt pěkný, čistý, displej je prostě moderní, brzdy jsou samozřejmě hydraulický, a nevím, co to sedlo. Tifugo. No, budu se na tom připadat jak král. Jo, jako všeobecně na mě to kolo působí fakt dobře, jen jsem se trošku trápil při té montáži. Musím ještě nastudovat, k čemu je tady to na tom, na té tyči. Tady ta páka by měla být k tomu, že se to sedlo nějakým způsobem asi jako sklopí. Nevím. Je tady jako hodně věcí, u kterých mám v hlavě otazník, takže ještě to musím pořádně prozkoumat, ale takhle teda kolečko sestavený. Ještě mi chybí přední blatník. Ano, ten už prdím. Tak a vy se pojďte udělat krásně zblízka. Už jsem na to přišel, na to sedlo tou tyčkou, tu když zmáčknu, tak sedlo můžu zamáčknout dovnitř, takže nastavovat vejšku. Dobrý. Takže máme tady opravdu moc pěkný pneumatiky, ty jsou vyloženě silniční, což nám to kolo jasně říká tím, že nemá vlastně odpružení žádné. Vpředu teda obrovitánská kotoučová brzda, jsou tady samozřejmě i odrazky, jak to má být. To světlo mi přijde opravdu moc hezký, ale co mi hlava nebere, tak tohle mělo i podle obrázku vést ze spodu, ale já to nemůžu protáhnout ze spoda, protože pak je tam to lanko té brzdy, nebo hadíčka té brzdy, jo, tady. Tak jestli si to dokážete v hlavě představit, jak to sakra udělat, tak mi dejte vědět, aby mi ty kabely takhle netrčely přes to světlo. Nějak jako nejsem schopný to asi jako vymyslet, jediné, co mě napadá, je fakt vyloženě sundat ten přední tu vidlici, a pak to bude dát jako ze spoda, ale takhle s tou vidlicí nad tím mi to prostě jako úplně nevychází. Tak, veškerá elektronika se de facto skrývá zde, kde máme teda vlastně umístěný motor. Je tam samozřejmě i torque senzor, jak to má být u pořádného elektrokola. Baterie je umístěna v této části rámu. Pak je tady teda přehazovačka Shimano Altus 9-stupňová. Explore a new way, oh yeah. A vzadu potom vidíme zase samozřejmě hydraulickou brzdu. Celý to na ně působí jako moc hezky vyrobený, moc pěkně vyrobený. Vzadu ten rám má samozřejmě nosnost opět 25 kg. Co jsem nebyl schopný vymyslet je to světýlko, který by mělo zapadnout do zadního sedla. Sele Royale. A nějak mi to jako nevyšlo, jo? Každopádně ta páčka teda zamáčknu. Jo, takže takhle si člověk jako na stejí věšku. To je fajn, já jsem se divil, že to není rychloupínák, teď už to chápu. Řídítka jsou potom takhle mega stylová,
s tím, že máme to hlavní vlastně zde, což je ovládací displej, na kterém já to teda takhle vypnu. Tak, zapnu kolo. Uvidíme aspoň, jestli se nám pustí v tom posledním jízdním režimu, kde jsem skončil. Nepustí, zapíná se teda v eko. Takže máme tady vlastně celkový nájezd, potom si můžeme přepnout na trip. Čas od zapnutí, trip teda se nemaže, čas se maže. Průměrná rychlost, maximální rychlost, aktuální výkon motoru, maximální výkon motoru, asi konstantní. Jo, tyhle ty věci, které tam vy vidíte, se můžete v nastavení schovat, že tam potom vidíte jenom to, co chcete. Potom jízdní teda režim je tady má vypnuto, eco, tour, sport, turbo, boost, jich je tam jako fakt hodně, podržením rozsvítím světlo, podržením toho spodního tlačítka by se mělo kolo rozjet na ten walk mode, jo, na tu pomoc, což se tady neděje. Nevím, jestli to je zablokované kvůli Evropské unii, těžko říct. Když podržím to nastavovací tlačítko, tak se dostanu do menu, kde mám resetování tripu, nastavení a informace. Jo, takhle vždycky z boku. Motor info. Takhle si tam můžu jako fakt jako slušně počíst, co mě zajímá. Informace o baterii, nabíjecí cykly. Takže jako úplně super. A informace o displeji. Takže takhle jednoduše. Přiznám se, to kolo by mělo i podle prodejce Top Kolobišky prý odblokovat. Já osobně nevím jak, ale budu se o to určitě zajímat. Každopádně moc se těším na první jízdu. Co na ní říkáte? Hoďte mi to do komentářů. No a zase příště. Čau.